Koho pracují politické strany konkrétně? Je to farmaceutická lobby, stavební lobby, nadnárodní lobby Světové banky, která velice dobře díky úrokové ekonomice zotročuje státy celého světa. V podstatě je nutné si uvědomit, že pokud Federální banka nebo Světová banka vytiskne peníze a půjčí je České republice nebo jiným zemím, tak za úroky, které si můžou tyto banky připsat a úroky, které platí státy a nebo jednotliví občané, si okamžitě tyto instituce kupují pozemky, dluhopisy států a movité věci. A je to jednoznačné, oni vědí moc dobře, proč to tak dělají. Protože vědí, že peníze už nemají žádnou cenu. Jejich hodnota klesá, protože peníze se tisknou jak na běžícím páse a nejsou podloženy žádnou prací. Peníze přestaly sloužit jako směna práce jednoho za práci druhého. Nikde v médiích se o tom nemluví. Ekonomové, kteří tyto vize říkají a vědí, že tento bankovní systém, stejně jako v roce 1930 na americké burze praskne a lidé přijdou o mnoho peněz v bankách, tak média o tomto nemluví. Zatajují tyto informace, protože na burzách, světových burzách, už je 30násobek obratu celé planety. To znamená, že to, co se tam vytvořilo fiktivně, už překračuje meze této planety. A věřte tomu, že těm, kteří s těmito čísly obchodují, to vůbec nevadí. Pokud spadne burza, vytunelují se banky, tak tito lidé o své peníze nepřijdou. Protože už mají zakoupené pozemky státu. Mají koupená pole, podniky, kamenolomy, nerostné bohatství, všeho druhu. A to, že v Africe a v dalších zemích je hlad a bída za tomu, že pouze tento systém, na kterém participují politické strany, každá politická strana v této zemi z většiny má dluh vůči bankám. Takže si můžete uvědomit, pro koho tyto strany pracují a proč pracují tak, jak pracují. Je čas začít být gramotný nejen v politice, ale především ve finančním sektoru. Protože to, co se děje v naší zemi a na celé planetě, je opravdu velice dobře vymyšlený takzvaný nový světový řád, který není žádnou novinkou, ale je minimálně 100 let starý. Kdy si mocní lidé uvědomili, že lidská energie je nevyčerpatelná a skrze finanční systém velice dobře využitelná jako zdroj přínosu peněz a ovládnutí celé planety skrze finanční systém. A já říkám jednoznačně, že co nedokázal Hitler skrze tanky, dokázal tento finanční systém skrze banky. Účelem je zničit pracovní prostředí daných zemí, zprivatizovat zdravotnictví i sociální služby a tím odříznout občany od možnosti, aby mohli ve své zemi pracovat, žít a celoživotně se vzdělávat. Protože čím méně občané mají času, tím lépe pro systém. Pokud si někdo myslí, že z úst politika je věta občané, buďte zodpovědní a pojďte volit, pravdivá, tak tomu nevěřte. Oni nepotřebují, aby byli voleni. Vědí, že i když je bude volit hrstka národa, budou mít v rukou stejnou moc, jako mají dnes. My jsme myšlenková iniciativa. Lidé všech profesí, věků i barvy pleti, a i přesto, že média nás ignorují, tak dáváme lidem skrze tyto lidové sněmy a skrze internet myšlenky, které jsou zatajovány. Jako rozhodující změnou vidíme změnu volebního zákona, kdy
budete volit občany v místě známé a nebudete volit kandidáty, kteří jsou proseti skrze síta politických stran, kde jsou lidé velice dobře řízeni a mnoho morálních a moudrých lidí z těchto politických stran odchází, protože nemohou sledovat, jak politické strany jsou manipulovány k tomu, aby nadále sloužily k manipulaci s občany a rozkrádání celé země. Takže my vás zveme 17., 18. a 19. listopadu, kdy 19. chceme zablokovat Prahu pochody a chceme, aby byla prolomena mediální tma. Uvědomte si, že se mlčelo v této zemi o Islandu. Mlčelo se o tom, co se v té zemi dělo, že tam občané sestavují novou ústavu islandské země. Nadále nechtějí být v područí Mezinárodního měnového fondu a chtějí, aby se politici, kteří Světové bance a měnovému fondu dali do rukou dluhy celých národů, aby nemohli už nadále ovládat tyto země. Takže je čas si uvědomit, že přestaneme být otroky finančního systému ve chvíli, kdy porozumíme tomu, co je nám v médiích zatajováno. Přijďte tady k nám a vemte si letáčky. Vemte si myšlenky na papíře a šířte je dál, protože v žádné televizi do 17.11. neuslyšíte o tom, že tato iniciativa cokoliv dělá. Je to zákaz. I přesto, že s námi mnohé televize natočily reportáže, kde jsme v krátkosti řekli mnoho myšlenek, nikdy tyto myšlenky nebyly odvysílány. 15.3. jsme se zúčastnili jako skutečná demokracie iniciativy Holešovská výzva, která nakonec byla mediálně zprofanována díky Václavu Popelkovi, ale my pokračujeme dál. 15.3. v Praze bylo 20 tisíc, možná až 30 tisíc lidí na náměstí. Po celé zemi, i tady v Pardubicích, bylo zhruba 50 tisíc lidí v ulicích. Nikdo o tom neinformoval. Dokonce mnohé televize, na které jsme podali trestní oznámení za podvodné informace a manipulaci s nimi, říkali, že v ulicích a v Praze jsou stovky demonstrujících proti kasínům a církevním restitucím, což je naprostý nesmysl. Chceme změnu volebního zákona, plnou zodpovědnost politiků, kteří spravují a řídí naši zemi. Není přece možné, aby lidé, kteří mají v rukou osud celé země, mohli beztrestně páchat genocidu finančního charakteru na vlastním národě. Uvědomme si, že finanční systém je mnohem větší a silnější nástroj než jakákoliv zbraň, která kdy byla vymyšlena. Přijde čas, kdy přijde Světová banka a řekne nám, stejně jako to řekla v Řecku, vážení občané, že vaši politici a vaše vlády zadlužili vaši zemi, je pouze váš problém. To, že jste nechali lidi okrádat a rozkrádat, to je váš problém. Vy jste své zástupce volili, vy jste mohli změnit, co jste chtěli, protože jste žili ve svobodné zemi. S tímhle já nesouhlasím, protože to není pravda. To se na mě nezlobte, s tímhletím já nemůžu souhlasit. Vy přeci si nemůžete zvolit člověka, kterýho byste chtěli. Vy si můžete zvolit pouze toho, kterýho vám ta politická kandidatura dá. Vy si nemůžete zvolit tamhle pana, kterýho znáte 20 let, že je slušnej. Vy si můžete zvolit pouze toho člověka, kterýho vám tady vyvěsejí na billboardy. Kterýho vám tady vyvěsejí na všechny ty místa, který může mluvit kdykoliv, kdekoliv, jenom protože je to politik a jenom protože ho ta politická strana delegovala. Vy přeci nemůžete zvolit, koho chcete. Podívejte se, jaký podvod je tady přímá volba prezidenta. Kdo z vás si tady může vybrat svého vlastního prezidenta? Můžete si vybrat jenom toho, kterýho oni vám zase na ty billboardy dají.
Dokonce ten kádrová rezerva komunistický strany, ten pan Dlouhý, tak on to zkonce opíští s brigádníkama a sbírá za 20 korun jeden podpis na to, aby mohl být kandidát. Tady se sbírají podpisy kandidátů na kandidáty. No to je přeci blbost. Vy si nemůžete zvolit, koho jste chtěli. A vy nejste ani zodpovědní za to, jak tuhle tu zemi oni řídili, protože vy jste pouze museli je volit. To je rozdíl. Takže s tím nesouhlasím. Nezlob se na mě. Já jsem to řekl tak, že přijde-li Světová banka, tak ta nám přesně řekne to, co jsem tady říkal. To znamená, že souhlasím se Zdenkem, že oni nám řeknou, že jsme si volili, koho jsme mohli. Ale my teď můžeme udělat jednu velkou věc. Můžeme chtít změnit volební zákon. A to uděláme pouze v případě islandské cesty. Že půjdeme do Prahy v davu 100 tisíc, 200 tisíc, 300 tisíc lidí, klidně i milionů, aby jsme jim ukázali, že už víme a nechceme být nadále ovce. Takže oni nám budou říkat, že my jsme mohli volit, koho jsme potřebovali, ale přitom moc dobře vědí, že politické strany jsou velice dobře organizovány a jsou tady právě proto, aby nám tuto zemi rozkradli a zadlužili. Takže pustím vám tam nějakou píseň, ještě tady něco předám. Hodně z vás tady přemýšlí a slyšel jsem názory, třeba dole v samobsluze, když jsem si šel koupit toho Red Bullu, aby mi dal ty křídla. Tak všichni ten, nebo většina, nebo pár lidí, co tam mluvilo a stálo, tak říkali ty vole zlatý komunisti. Ale oni kradou dneska stejně. Oni se převlíkli přes občanský fórum a založili si tyhle ty svoje politické strany a tak dále. Takže ano, žilo se tady většině lidem líp a stejně to nebylo ono. A tím, že jsme se poučili za těch 23 let, za těch 23 let víte, kdo tam sedí, kdo tam krade, kdo tam vymýšlí ty blbý zákony, že dítě si tady smí nakreslit srdíčko a je to v pořádku. Ale vy, když tady napíšete, že politický strany jsou mafie, tak je to trestný čin. Takže vy všichni víte tady v Pardubicích, kdo vás tady řídí. Kdo vám tady říká, že tam musíte postavit plavecký bazén a pak nemáte na to, abyste se do toho bazénu šli vykoupat. Protože oni vám to tím vstupným zamezej. Takže pro koho si staví tyhle ty bazény a tak dále. Takže to jsou věci, které vy tady máte. A neposlouchejte ty lidi, kteří vám říkají zlatý komunisti a pojďte volit komunisty. To už mají v Americe, tam už mají jenom dvě politické strany. Jedna si říká pravice, druhá levice. Tady vám to máchají, tady nám to říkají taky. Volte levici, protože ta levice to s váma myslí dobře. Není to pravda. Nejvíc majetku se rozkradlo, když se spojila ODS a ČSSD s tichou pomocí komunistů. Takže není to pravda, že levice vám pomůže a tak dále. Mimochodem, na Slovensku vyhrála levice nad poloviční většinou, to znamená, můžou měnit ústavu, můžou tam měnit všechno, neměnějí nic, jediný, čeho se zbavili, je vlastně jakoby taková ta beztrestnost těch politiků a to ještě, jak to tam mají. Takže nevěřte tomu, že vám tady levice, ČSSD, komunisti a tak dále, že vám pomůžou k lepšímu životu. Ne, vy sami si musíte pomoct k tomu lepšímu životu, protože ten život si konečně musíme vzít do svých rukou a ne jim ho nechávat, aby za nás rozhodovali. Nepotřebujeme dálnice, nám stačí železnice, protože ty potraviny se mají vozit maximálně přebytky tady odsud z kraje třeba do Prahy, nebo ten přebytek tady odsud třeba do vedlejší vesnice a tak dále. A ne, že budeme cirkulovat zboží, že se tady trhají jabka, pošlou se do Španělska kamionama a ve Španělsku se zabalej do těch španělských balíků a zase se přivezou sem do Prahy a prodávají se tady v Bile. Ne, to my nepotřebujeme. Nepotřebujeme dálnice, protože všechny cesty, které tady potřebujeme ke svému životu, už nám tady dávno stojí. A na základě toho nás tady zadlužujou. Zadlužujou vás město jako Pardubice a jsou to ty lidi, který vy znáte 20 let, který tady sedějí. Takže poraďte si s nima a poradíme si s nima. Přijďte 17., 18., 19. listopadu na Václavský náměstí, protože v časové spirále se vrátíme do roku 48. Ale nebude to pro politické strany, ale bude to ve prospěch těch lidí a občanů této země. Už bylo dost politických stran, jsou tady pouze 150 let a ta 150 let docílili všude na světě, že lidi umírají hlady. Ačkoliv nějaký ten pan Hitler to měl spočítaný, že Ukrajina uživí celou Evropu. A přesto tady lidi umírají hlady, nemáme co jíst,
dávají na ty mutovaný nebo zdegenerovaný kukuřice a tak dále. Nepěstuje se tady řepa, nepěstuje se tu de facto nic. Jsme v ničem nesoběstační. Maso nám sem vozí z Polska. A přitom my jsme vyváželi maso do celého, kam jsme mohli. Takže vůbec tomu nevěřte, že ty politické strany nebo komunisti nebo socani tady to za vás vyřeší. Není to pravda. Vyřešíme si to my sami. Po vzoru husitu nemusíme bojovat proti všem. Nemusíme od moře k moři, tam si udělej pořádek ve své zemi, ale uděláme si pořádek tady. To znamená, my jsme proti všem politickým stranám a jsou to myšlenky, abyste si uvědomili, že ty politické strany vás tady jenom vycucávají, stejně vás jako mě. A nedovolej vám se rozvinout ve školství, v ničem. Děti jsou ve škole chytáni na tom, co neumějí. Naopak, místo aby ten učitel hledal, co to dítě umí, v čem je to dítě dobrý, v čem to dítě pomůže, v čem mu pomůže na to. A teď si představte, že ve finále vlastně přijde vám dítě domů a má samý pětky, protože nerozumí přesně napsaný látce. Protože paní učitelka je Bůh, za jedna umí Bůh, za dvě umí paní učitelka a vy můžete umět maximálně za tři, nebo za čtyři, nebo za pět. To jsou výchovy, které vám tady degenerujou děti. A zneužívají toho, že mají to právo vám to dítě takhle zdegenerovat. Takže to jsou věci, tady se nehledá, co dítě umí, tady se hledá panem učitelem to, co to dítě neumí. A na čem to dítě nachytají, aby mu mohli dát pětku, čtyrku a tak dále. Aby tomu dítěti zdegradovali to myšlení, že se těší do školy, každý prvňáček se těší do školy. A od páté třídy už ty děti do té školy nechtějí chodit. A to jsou věci, které se tady dějou. Jsi dobrý člověče, zahrabe, jestli ti to hrabe. Co, hrabe ti to? V mozku dost dobře. Tak děkuju moc krát. Nezlobte se, že jsem zvýšil hlas. Jo, děkujeme Zdeňkovi, že zvýšil hlas, protože jsme vlastně přišli ještě na další věci, které vám neřekl, protože on to řekl hodně, ale ještě tady něco je. Uvědomte si, to bylo tak měsíc nebo měsíc a půl pozadu, že jsme se doslechli, že když budou nějaký ty volby a prostě se bude dělat nějaká reklama pro ně, budou se prosazovat nějak ty kandidáti, tak oni, dokonce ty politické strany, už nám připravili takový katalog pro občany, co nás který kandidát bude stát do obecního úřadu 300 tisíc, do vyššího úřadu milion, do ještě vyššího úřadu 3 miliony a pokud budete chtít nějakého prezidenta, tak vysolíte občané 30 až 50 milionů ze svý kapsy, aby on si mohl honit tyčko po celé republice, vylepovat billboardy a oblbovat lidem hlavy. Takže čtvrtý odboj si řekl, tak to ne, pánové. Ústava platí pro vás jako pro nás. Nikde není v ústavě psáno, že bychom museli volit nebo měli mít jen politické strany. Myslím, Zdeňku, opravdu, je to ten článek 6, že jo, nepletu se. V článku 6 je napsáno, že každý občan má právo volební a být i zvolen. Ale není tam napsáno, že musíte volit politické strany. Tam to není napsáno. Takže lidé, jim neplačte nic za jejich kandidáty, že oni si to pak berou ze státní kasy a řeknou, že si za každý hlas si berou, já nevím, 150 nebo 200 berou. Takže čtvrtý odbor, přemýšlá za prvé, nejen, že poznáme za zločiny proti lidskosti, důstojnosti a svobodám, který leží tady jenom s tím sloupem a máme u toho podpisovat, ale tam budete vidět, tak se je určitě přečíst a můžete to naše trestní oznámení odpovědět. A už tam leží 26.4. u Vyšší státní zástupce a od 27. už to tyto leží v Baruse, v Evropské unii. Tak to budu tak nemůžeme. A jelikož jsme si řekli, že si situace je zlá, Ale my jsme na to řešení, na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my jsme na to, co to je to řešení. A my
demonstrace, odboru říkali nějaké ještí. Ne, oni vám tam říkají hesla, vám tam říkají pásky. A tam vám někdy nějaký ještí, co máte dělat? Nedá. Tak tady těle se vyvíme za skutečnou migraci. Já začal tím boj. Tady Honza Kakal zahrnuje o jsme jako podatelé s těma lidmi na vás a sami na místě ve těch zločinů proti té lidskosti. A to je řešení, to je jediný řešení, který se tady vstydl o té republice. A makáme na tom, aby bylo další. A aby si z těch podatelů získali na to oznámení více. A už se to vidíte, když se tady vyklé. A bude se to dělat spolu a neděli. A bude se to prodávat už na konkrétní osoby, které tam napsává Václav Kraus, že by měl tam na narazení, kde tam napsává Kalousek a tohle. A dáme to do Štrasburku, budeme si je už žalovat přímo u Mezinárodní soudu pro lidská práva ve Štrasburku. Protože na kanálu samotná Evropská unie poradila. A máme to tady. Máme to tady výsledně, můžeme vám to ukázat. Originál, červený na bílý. Tak to je jenom to. A abyste věděli, že je čtvrtý odboj, tak to, když to tady říkám, tak to je dlouho, skoro zapomněte, tak jsme vymysleli takovou zkratku, takový heslo, takový slogan. A vymysleli jsme toto. Ať žijí politické strany, že žijí čtvrtý odboj, ale za své, a církev taky a Jižní Kdyna. Tím pádem chceme oznámit, že od občanů České republiky, kterým patří všechna moc a vláda podle ústavy České republiky, tak my si ty své práva uhájíme a svobody taky a nebudeme vám dávat něco na ty vaše kandidáty. Na to zapomeňte, jste nekvám odhledil, kam se máte zařadit. Mezi zájmové skupiny, mezi včelaři, zahrádkáři a to. A za prvé, že vám řeknu, že je vás výjimky, mají stejná ústavní práva jako vy. A my si pouze tam jako vy. A jsou stále to podobnější jako vy. Tak tohle vám to řeknu. Takže my vám žádná ústavní práva, jak teďka ve vzduchu, my vás nerušíme. My vás akorát ukazujeme tam, kam patříte. Vy jste zájemné se skupiny, když vás teď že všichni tady ohromadí, tak je vás 80 tisíc. Tak si tady nevyskakujte na bezprostředního občanů, který bude neustavit, patří všechna moc na vláda na této republice. Vám občané patří ta vláda a všechno bohatství v této republice patří vám, když se vám to tady říká. Ne Bakalům, Kováčům, Komárkům, Českům, Musovům, GNP, Penta a další. To je vaše bohatství. To si vemte na zpátek. Co vám bylo do privatizací a mohou privatizací ukradeno, trvejte na tom, že vám má být vraceno. A že vám rozvrátil Klaus a další republiku, tak to zpátek vlastní zemi. A když tu privatizaci dělali s cizími mocnostmi, tak to je kolaborace s cizími mocnostmi. Takže za to my žalujeme, že my si republiku rozkrádat necháme a nenecháme ji rozprodávat a nepodávat pod správu cizí mocnosti. Teď si dáme radši děkuji. Teďka si to projde hlavou. A tyhle ty prestíče, na tyhle leží, který jste tam na ten studru. A je to podpisový a kdo máte? Přečtěte si to a když si budete souhlasit, podepište to, ale musí to být osoba starší 15 let a věřte, my to potom posíláme státním zástupcům, aby věděli, koho mají stěhat, proč a zač a jakým způsobem. A to už je smutný, když jim tohle si to musí říkat občan, protože oni z ústavy a ze zákona to je povinnost, když vidí, že se tyhle ty nepravosti proti ústavnosti vlastně tady vyskytují, tak mají sami konat. Ne, oni ani na to naše oznámení, když jsme ještě nepřitrhli. Jo, to víte.
Všechno jedno, jejich dopisování máme tady sebou originál. Takže nebojte se. A kdyby to náhodou nepomohlo, tak poslední možnost, co občané máte, tak prostě si ty vyšetřovací skupiny vytvoříme my občané. A ty občanské soudy si vytvoříme taky a převezeme si moc a vládu a s těmi kronálními mužili, znemožnili, nebo rušili, tak s těma se vypořádáme, s těmi tady pohořili už o tom mnohu. Ano. Kriminálka si z toho se pochodná. Jenže oni by o tom měli ulici, ale my vytvíká, kterou máme ozdrujovaná, která má tajemnější ústavní práva. Takže její povinnost je se obrátit naše čele proti těm, co nám ty práva a svobody ruší mažití a nebo. Takže teďka tady přišel občan, dáme mu slovo. Ať víte, co občan z té zbavili. Nedávám slovo. Já se vás chci zeptat, co se vás vrátíte, jo? Tady bych tak dobrý vrátí, nebo dobrý zemec, za tátu, který za tebe vrátíte, ale jsme tu vrátí, kdo mi nahradí rodinu a majetek po mé rodině. Už teda máte tu bajovku na mení, která je vyznamení nevýrobilé čerství. Jsem si byl svý izoterika a tak dále. To potřebuje naše publika. Proč za to berou lidi peníze, kteří to dělají, že dělají? A proč lidi, kteří to opravdu umí, proč je nepodpoří ministerstvo zdravotnictví? Ano, děkuji. Můžu vám odpovědět na všechno. A nejdřív vám řeknu, že jste mě tady řekl, co tady jste. Tak já vám občané řeknu zhruba, co je čtvrtý odpoj. Čtvrtý odpoj si to tu vykonu, aby bojoval za všechny, kteří nemohou nebo neumí se bránit. To jsou všechny starší, to jsou děti, svobodné matky, no prostě, které mají s tímto režimem problém, týkající se dva, a nevědí, anebo sami se nemůžou bránit. Vy si totiž ty svoje problémy, co jste mi tady řekli, sám nevyřešíte. Vy musíte počkat na to, až si tady uděláme společnost, která bude ochotná vám je řešit. Teď je tady ta společnost, která se na vás vyklází. Takže nás občanů je úkolem, aby jsme tuto společnost. Ale my všichni sami čekejte, že to uděláme my, aby pak si vyřešili, že jsme to pojďte s náma. A tu společnost, která vám to nedovolila, nebo nemůžná, nebo ty vědečky, které vám práva vzali, nebo ty majetky, tak my musíme porazit ty věci, tak uděláme novou společnost. Věci určitě nedovolíme, ale bohužel některé věci, jako jste mluvil o těch životech, to už vám nevrátím. No vrátím důvod, protože to neumím. To neumím. Ale umím těm lidem říct jako právník, jako cestou to mají dělat. A aby to dělali nenásilně, protože nám to dává legitimitu Ústava České republiky. A to pro všechny, co tady jsou, co tady sedí tady, co je tady ta policie a ta armáda, to musí být svatý, protože všichni ty do těch funkcí, tak na tu ústavu přistávají. Já sám jim toho pláčou, ale po tamtu odejdou. Tak neumějí třeba stát, ani když se ozve hymna, tak policie neví, co má dělat. Nevědí, že mají stát pozor, že mají salutovat. No, takovýhle trapnosti, co jsme zažili na Václavském náměstí a vůbec na každé kde máme zkušenosti. Bohužel, to musíme porazit, jinak tady nic lepšího už nezažili, než to, co tady bylo. Já vím, že jsem to řekl nějak tak, ale ten zakopaný pes, to jádro toho bubla je v této společnosti, v
která je založena na něčem jiným, než člověkem. A to si řekne za to, že teďka tady je společnost, kde blíko zůstupuje člověk člověka. Je tady v situaci tak daleko, že je národ, někdo zůstupuje další národ. A vyvrcholilo to tím, že je tady mocnost, pomocnosti, které vykořistují celou planetu. A to je poslední tečka občanů této planety, aby se sebrali a tuto moc zvolnout své. Stačí vám? Já jsem chtěl, že se právě jinak z této republiky jsem Pardubic. Takže právě, že jsem se narodil, žil, a pomřel pan Mazeka. Ahoj!